Hele, kdo přerušuje tuhle strhující konverzaci s... Kdo jsi? Angelist? Angel Dustin! Já to věděl. Jsi vtipný. Cože? Pořád jsi tady? Někdo tady musí pomáhat, pane, k ničemu. Co tady vlastně děláš? Jak už jsem říkala, jsem správcem tohoto hotelu. Myslel jsem, že je to práce té přítelkyně Charlie. Protože to ona celý ten hotel řídí. Takže ti to moc nejde. A slyšel jsem, že se dostal na kváračku autiku, když ti Charlie potřebovala nejvíc. Ještě že jsem se ukázal. Nemá pravdu? Tenhle chlapík to ví. Cože? Měli by se vzít podtácek. Tak dost, končím. Tak jo, Bambi, jdi pryč. Ty. Měla se subitovat dřív.